Už jsme hovořili o tom, že divadelní soubor Scéna připravil pro Dny Kralup festival za vodou, ale kralupští ochotníci nezapomněli ani na děti a vymysleli pro ně divadelní dílnu. Jako místo pořádání této akce dobře posloužil velký sál kulturního domu Vltava, kde byl dostatek prostoru na všechny aktivity. Na stanovišti kramářské písničky měli děti za úkol nejdříve namalovat nějaký výjev z jejich oblíbené písně a pak ji zaspívat. Na jevišti si děti hrály na zvířátka z džungle. Namalovali si na obličej tvář zvířete a zkoušeli vyjádřit jeho pohyby i pocity, radosti, strachu, hladu a podobně. Zaručeně oblíbenou zábavou je zdobení perníčků, zvláště když si můžete svůj kousek se sladkou polevou sníst. Na opičí dráze děti házely míčkem na cíl, schazovali kuželky nebo hlavou strkali míček mezi překážkami. Kdo si vybil energii při tělesných aktivitách, rád zasedl ke stolečku s barvami na textilie a nazdobil si tričko podle svých představ. Mladí účastníci divadelní dílny se nechali slyšet, že to byla fakt bezva zábava. Dospělí zase získali dobrou inspiraci pro hrátky se svými dětmi.